Takže čau lidi, tady Minecraft Olomoucký challenge a připravili jsme si pro vás unboxing. Nabíječky na foťák. Nabíječky na tenhle foťák. Který budeme nahrávat. Videa. Challenge cibule už bude tady tým, samozřejmě. Počkej, jenom to ukážem. Tak. Zase tady je pevné zadělání. Tak. Vidíte? Hajkl, vidíte. Tady máme samotnou paku připojku do zástrčky, takže to má i to. A hned jak tohle dotočíme, tak se pustíme do samostatného nabíjení foťáku. Tady máme asi dost zapalovače do auta, to si nejsem přímo jistý, ale asi myslím, že by to tak mělo být. Když nemáte Byť. Tak. Tady máte Hajkl značku, jo. Tady mám nějaký návod použití, který nepotřebujeme, vole, dá ti k tomu lístek, vole. Jo. No, tady nějaký návod, vole. Jo, nic tam není, vole, nepotřebný, takže teďka tady vytáhneme, jak se jmenuje? Baterku z foťáku. Tak. Víš to určitě? To se nějak určitě štyluje. To se štyluje. Takže Počkej. jo. Jo, no. Tak jo lidi, přišel jsem na to. To se musí takhle tady tak Posilovat hezky. osunout, protože já už jsem myslel, že nám dal špatnou. No můžeš to tam. Počkej, ale tady. No, otevři to. Dobrá, blbost. Teď jak se to tam jenom dává? Vidíte, nějaká blbost. Asi takhle. Už tam je daný, takže my se s vámi stejně teďka pro tohle rozloučíme, takže zatím čus.